minulém videu jsme skončili tím, že Jack porazil Shadow Lorda. Po tomto dobrodružství se ale znovu zapletl s Cortézem. Nebyl to ale meč jako minule, tentokrát se chtěl Jack vypravit za ztraceným pokladem, který ukradl Cortéz Aztékům. Spolu s posádkou se tak Jack vydal na Isla de Muerta, ale během cesty proběhla vzpoura vedená prvním důstojníkem Hectorem Barbosou, který od kapitána Jacka zjistil polohu ostrova a mohl se tak na ostrov dostat sám. Jack byl vyložen na opuštěném ostrově uprostřed moře a jen s pistolí a jedním nábojem, aby se mohl zabít. Přijeli si sem pašeráci vyzvednout rum. Vyhandloval jsem s nima cestu odtud. Barbosa věřil, že je to naposledy, co vidí bývalého kapitána, ale mýlil se. Jack se uniknout moc nesnažil. Na ostrově našel sklep s rumem pašeráku a tak následující 3 dny a noci propil. Po 3 dnech se pak na ostrově objevili přímo pašeráci, kteří si přijeli vyzvednout svůj rum. Jack se s nimi domluvil a unikl tak z ostrova, což rychle zlepšilo jeho reputaci v Karibiku, čemuž napomáhla i upravená verze tohoto příběhu. Tu rozšířil sám Jack, který vykládal, že se z ostrova dostal na mořských želvách a později i přidal, že si je svázal chlupy ze svých zad. Pravdou už ale je, že si Jack nechal pistoli s jedinou střelou a chtěli použít na svého prvního důstojníka, který ho zradil. Nevíme, proč přesně se posádka rozhodla pro spouru, ale pravděpodobně byla součástí Jackova altruistická povaha. To pak později potvrdil Hector, který řekl, že Jackovi ztratilo perlu jeho nenásilné řešení problémů. Posádka se ale jednohlasně na spouře proti Jackovi neshodla. Všichni se pak ale spolu vydali na Isla de Muerta, kde vybrali všechen poklad. Ten utratili, ale s každou další mincí zjišťovali, že se stávají míň a míň ličtí. Z posádky lidí se tak stala prokletá posádka, již pravou povahu ukázal vždy svět měsíce. Z neživých a nemrtvých ale ne všichni souhlasili s tím, že si osud posádka nezaslouží. Štruple byl Turner nechtěl nechat Jacka na opuštěném ostrově a rozhodl se proto pomstít tím, že poslal jednu z mincí svému synovi, Willovi Turnerovi. To se ale ani zdaleka nelíbilo Hectorovi, který se zase na oplátku rozhodl Štruple byla potrestat tím, že ho přivázal ke kanónu a schodil na dno oceánu. Až poté ale posádka zjistila, že potřebují i jeho krev. Že potřebujeme jeho krev ke zrušení kletby, jsme se dozvěděli až pak. Tak tomu se říká ironie. Od posádky se ale vrátíme zpět k Jackovi. Toho kletba nezastihla, protože se na Isla de Muerta s posádkou nepodíval a tudíž žádné prokleté zlato nevzal. Poté, co se dostal z pašeráky domů z ostrova, se pravděpodobně dozvěděl o prokleté posádce Černé perly. To jen posilnilo jeho touhu stát se nesmrtelným, ale při příjezdu do Port Royal Jack neměl ani loď, ani žádné peníze. Od místního hostinského se ale dozvěděl, že v podzemí ve městě se nachází peníze vybrané jako daň. Jack tak samozřejmě udělal to, co by udělal správný pirát a za ukradené peníze si koupil malou loďku. Se zcela novou posádkou se vydal k Jamajce, u které obíral o peníze zase obchodníky. Postupem času si tak i v této oblasti vybudoval dobré pirátské jméno a dokonce i našel místní legendární poklad, který patřil dědovi místního hostinského. Tentokrát byla ale krádež jiná, protože o nalezení a ponechání si pokladu Jacka hostinský požádal. Děkuji vám, komodore, že jste loď připravil na vyplutí. Po 8 letech od spoury se Jack stal známým pirátem, ale pořád mu chyběla černá perla. Nevíme, proč strávil Jack nějaký čas s Anna Mariou, ale když ji opouštěl, tak ji ukradl malou loďku Jolimon. Teda, abych to řekl správně, tak si jen půjčil bez dovolení, ale měl v úmyslu ji vrátit zpět. Se svou novou loďkou se tak Jack vydal brázdit oceány a skončil v zátoce vraků. V té se setkal se Scarlett a Giselle, které se mu povedlo prodat aukcionáři, který je chtěl vydražit. Aukce se pak konala v noci, kdy obě nevěsty věřily, že mají mít s Jackem svatbu. Když ale zjistili, že Jack si měl v ten večer brát obě dvě a převezli, tak se rozhrnuli závěsy a Scarlett s Giselle zjistili, že jsou na aukci. Nepořádek na aukci pak nadělal spoustu problémů, hlavně tedy Mungardovi, který měl hlídat zákoník. Jack, který mezi tím utíkal na Jolimon, ale netušil, že Scarlett vyndala z lodi 4 hřebíky, kdyby si svatbu náhodou rozmyslel. Kapitán tak mezi tím plul do Port Royal a během cesty si všimnul, že mu do plavidla proniká voda. Nezbylo tak nic jiného, než vybírání vody z loďky až do doby, kdy se Jack dostatečně přiblížil přístavu. Do toho pak připlul s Jolimon téměř potopenou, na což se díval skoro celý přístav. V tom ale moc lidí nebylo, protože právě nahoře v pevnosti probíhala slavnostní ceremonie. Jack tak jen vzdal poctu oběšeným pirátům u cedule s nápisem Piráti buďte varováni a vkročil na molo. Na tom ho ale hned po příchodu zastihl velitel přístavu, který po něm chtěl jméno a šiling zakotvení lodi, ze které koukal jen kousek ze stěžně.
Jack ale nabídl 3 šilinky a po přijetí úplatku ho zapsal velitel jako Smise. Jack mu ale předtím, než se vydal na výběr lodi, ukradl měšec s penězi, který mu kotvení mnohonásobně zaplatil. Vítejte v Port Royal, pane Smise. Jack se pak vydal k lodím, ale byl zastaven 2 námořníky britského královského námořnictva Mulroyem a Murtogem. Ti měli za úkol hlídat interceptor a zajistili, aby se do určité části přístavu nedostali žádní civilisté. Následoval rozhovor, při kterém si Jack ze 2 vojáků utahoval, ale najednou je vyrušil pád ženy z hradeb pevnosti. Protože ani jeden z vojáků neuměl plavat, tak se rozhodl i přes svou povahu Jack vydat pro Elizabeth, protože nechtěl, aby utonula žena. Poté, co ji vytáhl a rozřízl jí korzet, aby mohla dýchat, tak zjistil, že Elizabeth má na krku astécké zlato. Nestihl ale pořádně původ této mince prozkoumat, protože k moři dorazil i komodor Norrington se svými muži a pokusili se zatknout Jacka. Toho chtěl nechat James Norrington pověsit i přesto, že právě zachránil Elizabeth, ale Jack předvedl svou perfektní improvizaci, vzal si Elizabeth jako rukojmí a během chvíle se bez problémů dostal do kovárny, kde se skryl před vojáky. Tento den si budete pamatovat, že jste málem chytili kapitána Jacka Sparrow. V té si ale sotva stihl přeseknout svoje pouta, když přišel Will Turner. S tím se dal Jack do boje a za pomoci pirátských triků nad ním vyhrál. Will mu ale stál v cestě a nechtěl uhnout, ani když na něj Jack mířil pistolí. Situaci vyřešil John Brown, kovář, který se probudil ze svého tvrdého spánku a o Jackovu hlavu rozbil flašku od alkoholu, takže pirát upadl do bezvědomí a probudil se až ve vězení. V noci ale připlula k Port Royal záhadná loď, kterou Jack na rozdíl od ostatních vězňů okamžitě rozeznal jako černou perlu. K jeho smůle ale střelba z lodi nezasáhla jeho celou plně a tak nemohl utéct. Z toho ale čekala návštěva Kellera a Twiga, kteří Jackovi potvrdili existenci kletby na Cortézově pokladu. Jackovi tak nezbývalo nic jiného než zůstat v cele, ale byl znovu navštíven hned ráno a tentokrát Willem Turnerem, který chtěl zachránit Elizabeth, protože mu snaha námořnictva nepřišla dostatečná. Hej, Sparrowe! Jo? Ty znáš tu loď, Černou perlu? Slyšel jsem o ní. Poté, co se Jack dozvěděl jeho jméno, spolu uzavřeli dohodu a vydali se do přístavu se zmocnit lodi Dauntless. Co se ale dělo dál, si necháme na příště. I když se část děje nachází ve filmech, tak je pořád spousta věcí, které o Jackovi z 5 filmů nevíme. Napište proto do komentáře Jacky, pokud chcete i další díl s jedním z nejlegendárnějších pirátských kapitánů. Nezapomeňte i na odběr se zvonečkem, aby vám už žádné další video neuniklo. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.